Seš podnikatel? Sorry, jako. Ale jestli jsi z neziskovky a chceš originální video v hodnotě 75 000 korun úplně zadarmo, tak to si tady správně. V 60 Seconds děláme ručně kreslená minutová videa na míru. Každé kreslí profi ilustrátor a zaručujeme dodání do měsíce. Každý rok od nás jedna neziskovka takové video dostane jako dárek. Tak co, máš zájem? Určitě teď přemýšlíš, kde je háček. No, žádný tam není. Prostě jen vyplníš motivační dotazník na našem webu a my potom vybereme neziskovku, která nás nejvíce zaujme. Za zkoušku to stojí, ne? Více info najdeš na našich webovkách.